Tak, dnešní hra bude utkáním Lannisterů, takže se podíváme, v čem je tento rod silný. Soupeřem bude rod Greyjoy, který jste mohli vidět vlastně v předchozí hře. Je to stejný hráč, stejný balíček, takže uvidíme, jak ta hra bude vypadat tentokrát. Lannistři jsou rodem, který je silný v intrice, v intrikářské výzvě. Tak, sešlo se nám poměrně dost levných karet. Dokonce hned dvě karty, které nějakým způsobem pomáhají s vynášením. Je to nulová lokace, která poskytuje slevu. Otázka je, jestli tolik zariskovat vynesením Jaimeho Lannistera a slevové postavy a mít pouze dvě postavy z toho, jednu takhle silnou, zrovna proti Greyjoym, kteří jsou silní ve vojenské výzvě. Ale dvakrát makové mléko by mělo pomoct proti jejich silným postavám, takže si ty karty asi ponecháme. Už jsme konec konců nechali a vyložili karty pro přípravu. Tak, nedorazili v podstatě žádné postavy, je tam jediný malíček, který je poměrně drahý, takže možná bude malinko zápasit s tou vojenskou částí. Pro něj je tam postava armáda, která bude silnější za každou loď, takže v tuhle chvíli už má sílu 4, je tam slevová lokace jednorázová o 3 a je tam loď Krakatice, která za nebráněnou výzvu umožní buď líznout kartu nebo dobrat si jeden vítězný bod. Pro nás, co má význam, určitě to není ani u tou divokým ohněm, ani zabavení majetku, ani Calling the Banners, je tam pouze jedna postava. Počítání měďáku nám dá karty, ale nebudeme mít tolik peněz, měli bychom dva zlaťáky, dvě slevy, takže maximálně 5 peněz, což je příliš málo. Kletnutí postavy si pošetříme na něco silnějšího, takže otevřeme kartu, která není úplně nejšťastnější. Náhodně vytáhneme jednu kartu z ruky soupeři, v případě to bude postava, dostaneme dva vítězné body. Tak a jsme na tom ještě výrazně hůř, protože použil plán Naval Superiority, který vynuluje náš příjem. Makové mléko je dobré, že jsme dostali pryč. Tak začíná on jako první hráč. Vyhrál iniciativu a Greyjoyové se snaží většinou hrát tímhle způsobem. Nicméně za dva zlaťáky toho také příliš nevynese, je tam ta jednorázová sleva, takže v podstatě může disponovat 5-6 zlaťáky za přispění své agendy. A v tuhle chvíli mnohem více, takže už těch slev má
Dost. Takže přichází hodně drahá postava, minimálně za 6. Dokonce za 7. Ne, to bylo za, to platil za tu lokaci. Takže ve hře je Balon Greyjoy. Tak, což je všechno. My nemáme peníze vůbec žádné. Máme dvě slevy. Můžeme vynést lichváře z Lanisportu, který nám bude poskytovat peníze. Bohužel k němu nemůžeme přidat ještě tuto lokaci, protože obě dvě karty jsou s omezením. Nicméně, pokud bychom použili slevu, tu slevovou postavu, tak bychom dali protivníkovi hned modrý nebráněný, který by mu umožnil získat kartu. A tyto zlevňují karty, takže dostaneme do hry alespoň jednu lokaci. Ona je dokonce loajální. Takže nám jeden zlaťák zbyde. Ne, nezbyde, zbyde nám sleva, to je k ničemu. A v tom případě bude určitě lepší tato lokace. Takže ještě tahle změna. Zbylo nám 2, 4, 6, 7 karet, z nich si budeme moct nechat pouze 6. Takže jednu budeme muset stejně na konci kola zahodit. Jinak Jaime Lannister, kterého máme, tak nekleká do útoku ve vojenské výzvě. Tak nejlepší by v jeho případě asi bylo použít Balona Greyjoye na vojenskou výzvu, protože mohl by očekávat, že tuhle výzvu vyhraje. My bychom samozřejmě zabili toho obchodníka, následně by měl nebráněnou mocenskou výzvu, která by mu dala další kartu, případně bod prostřednictvím té lodi. Pro nás by asi bylo lepší. Nebránit, jednu kartu mu z ruky minimálně sebrat, podniknout protiútok Jaime Lannisterem. Takže půjde samozřejmě o vojenský, který bude nebráněný. Samozřejmě okamžitě, jak používáme nebráněný útok, riskujeme nějaké ještě další události, můžeme přijít o lokaci. Všechny takové podobné triky Greyjoye mohou použít. Takže získal jeden bod za nebráněnou výzvu, jeden bod za věhlas na Balona Greyjoye. A už používá svoji událost na, předpokládám, Lannisport. Ten by nám umožnil dobrat si kartu za indikářskou výzvu, což se tedy nestane.
následovat jeden bráněný mocenský. Ten není bránit nemůžeme. Kolik má karet na ruce? Pouze 5. V obou dvou případech zapomněl použít loď, což jsou, jakmile se jedná o reakce nebo akce, tak jsou to věci, které by si měl hlídat samotný hráč. V případě, že se jedná o takzvané povinné efekty, je to povinnost obou hráčů za to, aby se snažili tyhle ty věci dodržovat. Takže máme nebráněný vojenský a Jay Manister nekleká do této výzvy. A soupeř musí tedy zabít jednu svoji postavu, což bude předpokládám armáda. Nebude to armáda? O, možná ano. Ne, zachrání balona Greyjoye a posiluje jeho sílu o 1. Tak, další víza bude intrikářská, do té už jim pokleknout musí. Další nebráněný souboj, který ho připraví o kartu na ruce. Takže v tuhle chvíli máme těch karet 7, o jednu tedy přijdeme, ale soupeř už by měl mít pouze 3 karty. Takže tohle doliznutí, které už provedl, už bylo tak nějak mimo, nemělo by se stát, ale jedná se v podstatě o ukázkovou hru, že to příliš řešit nebudeme. Zahozená karta za claim je navigátor, postava a dominance pro něj. Nepříjemné, že teď nám hrozí plán March to the Wall, kdy každý hráč musí vybrat jednu svoji postavu a odhodit ji na odhazovací balíček. Předpokládal jsem, že bude mít taky o postavu méně a nepoužije tento plán. Takže by sám přišel o balona v tomhle případě, pokud ten pán má, tak by asi nebylo věci oproti nám použít, v podstatě by nás to nechalo úplně bez postav. My použijeme pán, který klekne jednu jeho postavu, což bude balon. Musíme odhodit jednu kartu. Spíš to bude Treasury. Umožňuje vám zrušit něco, co dělá nějaká postava. Je tam Aeron, který by byl nepříjemný v tomhletom ohledu. Lannisport Moneylander je jediná postava, kterou máme a kterou máme garantovanou, že vyneseme. Já si myslím, že asi nejmenší užitek bychom v tuhle chvíli měli z více trikářských výzev. Asi je to chyba, ale uděláme to tak. Tak, March to the Wall tam není.
dokonce máme možnost hrát jako první. Klekneme balon na Greyjoye, aby nám v tomto kole tedy nedělal potíže. Co můžeme provádět teď? 4 zlaťáky. Co narazil? Narazil Master Picel, nebo Picel. Loajální karta, která nám umožní dostat se k jiným kartám. Rozhodně výborná záležitost. Makové mléko to ještě necháme. Dá se očekávat, že momentálně proti nám naskočí buď Euron, anebo Asha. Proto použil tento plán. Takže makové mléko může mít víc kandidátů na příští kolo. Tady je tedy postava, kterou má připravenou na vojenskou hrozbu. No a lokaci, které jsme se předtím zbavili, tak nám dorazila znova, takže máme poměrně velké štěstí, můžeme podniknout dvě intrikářské výzvy, které by neměl ubránit a měli bychom se tedy dostat dvakrát do jeho ruky. A 4-6 karet, něco určitě vynese, o dvě karty by měla teoreticky přijít, navíc můžeme použít Jaima do vojenské výzvy. V tuto chvíli má vlastně 5 peněz a dvojitou slevu, pokud má vodnou postavu na ruce. Takže to může být Euron za 7, může to být Asha za 5, s tím, že ještě 2 zlaťáky zbydou na něco menšího. A je to malíček. Takže je tam očividně potřeba nějakých nových karet. 2 zlaťáky zbydou. Obyčejná postava. Touto postavou by mohl klekat naše lokace, což ale zrovna Casterově skále nevadí, její efekt je stále platný. Kaknutí nějak nepomůže. Takže první vojenská výzva, která trošku zredukuje počet postav, případně vytáhne nějakou záchranu z ruky, pokud ji tam zase má, prostřednictvím události.
vojenská výzva ještě jednou. Pokud bude bránit, přijde o možnost jakékoliv odvety. Pokud bránit nebude, bude to moc navíc. Takže očividně se bude snažit zaútočit. Tak, my pokud podnikneme intrikářskou výzvu s mistrem Bajselem, tak to máme schopnost vizionář. Která nám umožní dobrat kartu na ruku. Bráněná výzva. Uvidíme, na co je připravíme. Vrhací sekera. Bohužel my když umožníme mu nebráněné, tak mu se ty karty na ruce doplníme. No. Takový začarovaný kruh, jestli teda s Jimem útočit nebo se nechat na obranu. Ještě teda máme možnost dobrat tu kartu. Lord Twin. O toho bychom přijít nechtěli. Takže v tuhle chvíli to bude všechno a přenecháme hru soupeři. Takže má vlastně možnost všech útoků, z nichž mocensky neobráníme. Vojenský a intriku bychom mohli. Tak, teď bude nebráněná military, přijde na postavu a následně provede nebráněný mocenský souboj, takže zase dostal dvě karty, tak asi riskneme, že o tu intriku přijdeme. Jsem zapomněl na to, že ta armáda má... A on jde do Pavru, což si myslím, že... No, uvidíme. Takže... Mocenský bude nebráněný. A teď nějaká událost. Předpokládám, že nám opět veze možnost více soubojů, je to tak? No, pro nás je důležité, že zůstal Tivy na ruce. Konec konců ty peníze, které tam máme, jsou celku příjemné. Takže v tuhle chvíli je to 7 mých bodů proti 6 jeho. Tivy nás bude stát 7 zlaťáků, 3 máme na stole, máme slevu na loajální kartu a určitě chceme vynést i makové mléko. A balon na Greyjoy, takže zkusíme to i tentokrát přes kartu, která nám dá hodně peněz.
Už jsem proti Molečku hrál, takže bych si mohl pamatovat, jaké plány tam měl, nicméně ta hra byla včera tak dlouho pozdě, skoro o půlnoci, že už si nepamatuju takřka vůbec nic. Tak, první hráč. Jim bude určitě klečet. Zase mi nechce mu tam pustit tolik nebráněných útoků. Mohli bychom trošku přenechat iniciativu teda ještě soupeři. Máme dvě maková mléka, takže pokud je něco hodně nepříjemného, tak by se mohli neutralizovat obě dvě postavy. Tak, Jaime Lannister samozřejmě odchází. Pro soupeře je hodně nepříjemné, že prostě nemá žádné peníze. Opět je to 5 zlaťáků v případě, že může použít agendu. Asha Greyjoy. Asha Greyjoy není loajální. On měl pět... Jo, má pět mě za malička. Je to správně, dobrý. Já jsem přelil ten maličkou bonus. Takže máme další 4 zlaťáky z pánu a z lichváře. Jedna, druhá, třetí sleva a 4 zlaťáky je Tywin Lannister. Takže jeho fáze soubojů. Stále jsou tam 4 postavy, máme pouze 3. Tywin Lannister má sílu 7 díky zlaťákům. Vojenská hrozba nás připraví o lichváře. A zároveň mu poskytla další kartu anebo bod.
kvůli ostatním stavě nechá stát, tak my se stejně potom ani přes vojenskou, ani přes mocenskou výzvu nedostaneme, protože tam je velká síla, tam je 5, 9, 10. I kdybychom si nechali Tywina a Paisla. Dobrá, takže to bude takhle, budeme bránit, v podstatě proto, aby jsme nepřišli o ty dvě postavy s Indrikou. A mohli Indriku vyhrát, dostali další kartu. A konec konců i žeton moci na Tywina Lannistera. Mocenská výzva nebráněná. Znamená v podstatě to též. Tak už se nemusíme brát žádného ničení lokací, ty už šly všechny pryč. Všechny, které za to stály. Tak, Hendrik ho podnikne taky, takže ji prohrajeme. Ale bránit tentokrát budeme. Přijdeme o jednu z karet, ani jedna z nich nebude nějak extra přehnaně mrzet. A sami vyhrajeme intriku. Nebráněná. Chcem brát kartu z ruky. A karta pro nás. Dominance má jeho. Takže určitě kleknujeme postavu v tomhle kole z těch možností, co máme, je to možnost nejlepší. Takže v jednom ze soubojů bude nižší claim a já si myslím, že v tuhle chvíli už bude lepší asi začít.
větší silou. Takže 4, 5, 6 zlaťáků. Zleva. Flip má karet 2, 4, 6 karet na ruce a my máme novou postavu, která by se mohla hodit. Královnin nájemný vrah nebo zabiják. Pokud vstoupí do hry přes přepadení ambush, to bude stát 4 zlaťáky, tak pokud máme víc karet na ruce než protihráč, bude si muset zabít jednu svoji postavu. Což by se mohli použít ještě před vojenskou hrozbou, tak aby jsme o jednu postavu připravili. Já si myslím, že poměrně velká šance, že bude mít víc postav. Pokud vyneseme Cersei Lannister a zbytek necháme tak, jak je. Takže Tywin Lannister má sílu v tuhle chvíli o 4 navýšenou. Znamená jeho síla je 10. A teď tedy potřebujeme, aby vynesl aspoň 2 karty. Já jsem zapomněl na Krakena. Takže jak to bylo s útoky? Mocenský byl nebráněný. To znamená žádný renown, žádné bonusy.
Takže jak je to s tím vynášením? 2, 4, 5 karet. Jednu kartu by potřeboval ještě vynést. Perfektní. Tak, pokud vyhraje dominanci, bude si vracet postavy, čemu se nám může zabránit pomocí karty Treachery, kterou jsme si nechali v podstatě hlavně z tohoto důvodu. A další postava. Takže my už z toho Assassina nezískáme takovou výhodu, jakou bychom potřebovali. Nicméně vojenskou výzvu určitě uděláme, ty věna si pošetříme na výzvu mocenskou. Takže přítelé bráněná, jedna postava odejde. Nejspíš to bude rovnou ten navigátor. Je to tak, vítězný mod pro nás. Jak je na tom s těmi kartami? Tři karty. Takže vyneseme prostřednictvím přepadení tuto postavu. Takže Iron, trošku překvapivá volba. Tak, Intrika. Kolik má pro Power Challenge? Má 4 a 4 je 8, což by Tywin s Pisalem měli vyhrát. Takže v prostřednictvím CRC bychom měli vyhrát Intriku. Hrozba je jedna, protože Cersei tuto hrozbu navyšuje o jedna. On ji nicméně snížil volbou svého plánu. Takže buď tam opomněl to, že Cersei tu hrozbu navyšuje, nebo opomněl svůj plán. Nebráněný. Jedna postava pryč. No a v tuhle chvíli se pustíme do mocenského. Buď teda si postavy šetří na své kolo. A nebo teda už hraje hodně defenzivně. Takže síla, kterou momentálně posíláme, je 8, to znamená, že Asha s armádou by nestačila. Tím pádem museli bránit všechny tři postavy, aby ten souboj vyhrál. Nebráněný. Takže v tuhle chvíli jsme na 12 bodech. Ani nemusíme v podstatě se bát toho, že bychom přicházeli o postavy, nebudeme mít nebráněné souboje, můžeme bránit intriku, můžeme bránit
vojenskou výzvu. Pokud nepůjdou do vojenské oba dva, tak bychom měli obránit. Budeme bránit touhle kartou. Takže nebude nebráněný. A zahazujeme kartu. To trečery už tolik by nevadilo, protože to jsme se báli hlavně kvůli Aeronovi. Tam je síla 4, kterou bychom prostřednictvím Jamieho Lannistera měli ubránit. Uvidíme, jestli je tam nějaká událost, která by mohla něco znamenat. Pokud ne, tak se dostáváme na 13 bodů, protože Jamie má Renau neboli Věhlas, no a mocenský bohužel nebráníme. Takže se dostáváme zpátky na 12. Vlastně kartu a dominance je naše. Bonů. Takže v tuhle chvíli 13-10. Těžko říct, jestli má confiscation, zabavení majetku, aby osvobodil jednu z těch svých postav. Nyní každopádně máme a tím umožníme Tyvinovi znovu zpátky sbírat body na sebe. To divokým ohněm. To znamená, teď se proberou postavy. Prvního hráče rozhoduje on. Jinak jsme zapomněli minulé kolo vzít kartu pomocí velmistra Picelého. Takže jedna zabitá postava, druhá zabitá postava, ti už svůj úkol splnili. No a Cersei Lannister v tuhle chvíli má větší sílu. Doufám, že tohle kolo už bude poslední, takže snad mistra potřebovat nebudeme. Tak, tři jeho postavy, které zůstanou. Kdo? Tak. Uvidíme, co se teď přižene. Takže duplikáty na naše postavy. Věci teda docházejí i jemu, peněz 5. Určitě dostaneme do hry malíčka, ten nám přidá další dvě karty, takže ještě budeme mít možnost vynést nějaké menší postavy, které dorazí. A pokud ne, tak alespoň se navýší ta věnová síla, ty peníze, které nám zbydou. A
plížení na stole. Další armáda. To by mělo být všechno. Takže peníze pro nás jsou 4, pouze 4, přišli jsme o ty Tivinovy zlaťáky. Takže určitě se pokusíme ochránit naše postavy. Ale tam jeden bod. Takže sleva o 3. A dva zlaťáky znamená malíčka a dvě karty. Více bohužel je zlikvidovaný. A tady máme postavu, která zabrání nebráněnému útoku, protože ji určitě vyneseme prostřednictvím klíčového slova ambush. Za dva zlaťáky. Takže toť vše. Takže 10 jeho bodů proti 13 našim. Tam nic, co by se dalo zrušit prostřednictvím treachery. Jedna karta na ruce soupeře. Takže mocenská výzva. Za dva plížení. Jde víc. Takže v tuhle chvíli je to síla 5, tady by se měli sílu 3. Takže si budeme své body bránit. V tuhle chvíli je to 7 našich a můžeme zrušit, nemůžeme zrušit. Tak to byla ta poslední karta, kterou měl na ruce, která nás tady stojí bod. Ale aspoň není nebráněný. Zmatek na obrazovce, jsme to vymazali tou armádou. Tak, mocenský byl, otázka je, teď by mohla přijít pouze intrika. Kdyby dostal nebráněnou, poskytnul by nebráněnou nám.
teďka smysl nemá. Do karetaru se nedostaneme. Takže vojenská výzva za 5. Tak nebráněná být v podstatě nemůže, dostali jsme se na 14 bodů, takže musí bránit. Jsme přidali Tevina, zbraně by musel stejně a byl by to ještě bod na Jamieho navíc. Pak by byla intrika, musel by bránit a mocenský by byl nebráně. Jo. Už to tak necháme. Takže na tom ten bod teď chybí za ten vyhlas, který Jim nezískal a mohl získat Tevinem. Tam zůstalo 8 na mocenskou výzvu. Kterou teda odnikneme. Asi to bylo stejně lepší. Takže bráněná výzva. Takže tuhle chvíli jsme na 13 a když to necháme tak, jak to je, tak to je naše dominance. Takže v tuhle chvíli je to 14 bodů. Proti 10. No a další karty nebo vsadit na to, že začneme sebrat mu tam ty dvě postavy. Přijít o malíčka. Nebo o Cersei. Spíš o Cersei. Za 6 zlaťáků, když dostaneme karty, toho příliš nevyneseme. Všechny klíčové postavy už máme. Tak, to zkusíme jít přes tohle. A soupeř začíná. Předpokládejme, že začíná. Prvního hráče je na něm. Takže Cersei v tuhle chvíli statistiky má srovnatelné s malíčkem, ale už nedělá nic, vzhledem k tomu, že
Na ruce už nejspíš žádné karty nezůstanou. Takže Aša odešla. Zůstává balon, postava s plížením a malíček. A nám dorazila taky postava s plížením. Těžko říct, co narazilo. Pět zlaťáků sleva. Šest zlaťáků sleva a ještě něco. Pokud se jedná o loajální kartu. Takže lokace. A ta jedna poslední karta bude co? Nic. Takže 4, 5, 5 zlaťáků. Jedna, druhá slava. 3, 4, 5 zlaťáků za Tyriona. Dispozici má pouze jeden souboj, který může podniknout. Což bude předpokládem je mocenský, který mu nemůžeme dovolit vyhrát. Maximální síla, kterou je schopný vyskládat, je 4, 10, 12, 14. S jedním plížením 6, 10, 14, takže mocenský souboj vyhraje, pokud pošle všechno. Takže mocenská výzva, plížení bude uplatněno na všichni, nebo takřka všichni, úplně všichni. Na Tywina to znamená, že naše obrana je maličkem. Teď bychom to měli už vyhrát. Mocenská výzva. Já panu mocenská vojenská. Nebráněná. Manista dostává svůj šestý bod. A Tyrion Lannister využije své plížení. A měl by zajistit 15. a 16.
Takže to by měl být konec, dostali jsme se na 16 bodů, hra tedy končí, rozhodující v této hře bylo nejspíš to, že obě dvě postavy výrazné byly eliminovány prostřednictvím karty Makové mléko, na který neměl protizbraň. Ale jinak ta hra byla velmi vyrovnaná, konec konců náš Tywin Lannister dopadl dvakrát úplně stejně, takže tady ta výhoda se trošku vlastně vymazala. Myslím si, že nejzásadnější bylo, že jsme od začátku měli dostatek peněz na vynášení postav, že jsme nebyli v začátku nějak přiškrceni penězi, jako se to stalo jemu.